Písnička, která nyní zazní, je pro mě opravdu velice osobní. Je to moje druhá píseň autorská, kde teda z hudbu jsem se pokusil vytvořit. Já neříkám skládám, ale vytvářím, takže jsem vytvořil hudbu. A skvěle ji po čase otextoval a hlavní melodii dodal nikdo jiný než Ondra Kolín. Další věc, která v této písničky bude neobvyklá, je hudební obsazení. Já totiž musím představit posledního hosta. Je to Anička Kazdová. Já se k ní trošku u ní zastavím trošičku. Já nevím, jestli to víte nebo nevíte, asi to nevíte, ale tím se nebudu chlubit. Učím v Lidových sadech na piano a máme tam takzvané povinné přehrávky, kdy teda děláme jakési večery. A tahle slečna, ta Anička, na tom jednom večeru mě tak strašně uchvátila svojí hrou na klarinet, že jsem říkal, to je přesně ona, která potřebuje mít zase, nebo bych jí chtěl dát tu šanci jako totálnímu amatérovi. Jak dlouho hraješ, prosím tě, na ten klarinet? 3 roky. Tak za 3 roky jsem řekl, že prostě jí dám tu šanci, aby mohla zažít váš potlesk, světla, divadelní světla a tu atmosféru, která tady je. Takže já jí za to děkuju, já ji vítám v tom poloprofesionálním světě, pokud jí to vydrží. A my se do toho pustíme. Jenom ještě jedna věc. Ta píseň je pro mě tak osobní, protože je u mě. Je to píseň o tom... No totiž původně tu písničku měl zpívat Jarda, ale pak jsme se dohodli, že ji zaspívám já, ale psal jsem ji jako na tělo Jardovi. Takže si můžete představovat, když budu zpívat, že ji zpívá Jarda.
dluh žij, splácím takty, to na co mi teď se dá prach. Není nic, co by mi zbylo, až jednou přijde smrti vzdech, jen skládání a hraní s tebou. Krev rozproudí v prstech, co však jistě zbyde, jsou noty klíče